Hodiny se tmou potácet nahoru ledovcem teď sám. Mně se zdá, že něco je špatně. Během bezesné noci nepomohly ani prášky na spaní. V 3:30 ráno se Radek odhodlal vyrazit. Vyburcovala ho i malá lavinka, která mu zabubnovala na stan. Bylo to znamení, že Rusové jsou na cestě. Svit několika čelovek ho ujistil, že nejde sám. Byl to ale omyl. Tu noc a ten den byl Radek Jaroš jediný, kdo mířil k vrcholu Manaslu. Později si uvědomil, že světlo nad ním byly jasně zářící hvězdy. Svítání zastihlo osamělého horolezce na začátku obrovské ledové plotny. Svah sice neměl velký sklon, ale byl pokrytý tak tvrdým ledem, který odolával i ostrým hrotům maček. V hlavě se mu honila jediná myšlenka. Nesmí udělat chybu. Jediné zakopnutí nebo uklouznutí by se rázem změnilo v nezastavitelný pád do hlubiny.